Vítejte u dnešního videa, my jsme teďka tak jako na letišti a jedeme k moři a... Jedeme někam k moři a jedeme jede někdo s náma teďka. Jede někdo s náma, takže vám ukážeme kdo. Máme celou výpravu. Takže let's go, Turecko. Je to náročný, to čekání. Ano. Ano. Jsme tady! Jsme v letadle, sedíme tady s Bouzákem. Angie nevnímá. Na druhé straně sedí maminka a Charlie. Jsme tady sluchači. Ano. A tady sedí... Čau! A Angie. A tady na druhé straně vedle mamky a Charlie je ještě Dády. Je to náročná cesta trošku. Dámy a pánové, přistáváme. A bolej mě uši. Jsme trošku KO, protože vlastně nebylo poznat, kdy jsme odlítali, ale odlítali jsme 8 něco a museli jsme být v 6 něco na letišti a stávali jsme ve 4:30 a šli jsme spát ve 2. Už jsme přistáli, jsme tady. Jsme v Turecku a jedeme na hotel. Naše dobrodruh, že začíná. A vystoupili jsme z letadla, koukejte jo. Tady hned takováhle fontána. Voda asi stříká normálně podle mě, ale jsme tady moc brzo. Takže si jdeme pro kufry a jedeme na hotel. Na hotel. Teďko. Tady vlastně je taková situace, že rodina tady bere kufry a už se mě všimli. No, to mi za chvíli zabaví. Ale káka tady uspává, nejvíc babičkovatě. Maminka nám dala papání. Milu rotušky. Takže tak. A Adam tady. Říkám na kufry. Adam je v pozoru tady pásu, že jo? Už jsme tady na hotelu na takové boží recepci a Adámek tady běhá tady po tomhle kolečku tady uprostřed. S Charlie tamhle vzadu. A jde. Zase zpátky. Ťap. Všimněte si, jak nechodí po kolenu, aby se neodřel. Dělá to chytře. Jsme na pokoji. Ano. Je to tady mega hezký. Tady takhle máme postýlku, židličky a tady je úplně krásný balkon. Koukejte na to. Jsme úplně v tom nejvyšším patře, takže vidíme úplně nejvejš, co to jde. A náš areál je takhle prej doprava, říkala i my s tím volem tamhle vzadu. Jo, tohle je to molo, kde budeme na pláži a tohle to už je jiný hotel. My máme jakoby výhled na druhou stranu od toho hotelu. Do našeho hotelu je směrem tam. Tak dámy a pánové, rychle jsme běželi na pláž, aby jsme si ještě užili pořádně moříčko. Dneska je 37 stupňů, že jo? 37 stupňů, takže je mega horko. Takže jsme se rychle namazali, vzali plavky a běželi jsme na pláž. Tour po hotelu vám uděláme později, ale zatím vám takhle ukážu plážičku. A tady je takhle molo, to patří k tomu hotelu. A tady, tuhle tu kabanu, budeme mít pronajmutou jeden den a to je úplně největší bomba pecka, to vám všechno zavlogískujeme. Moře je teplý jako kafe. Je to mega teploučký, boží prostě. Tady chilluje Anžínka s výhledem na sluníčko, tady máme maminku a tady Dádyho. A káka s Adamem a s malým Adámkem jsou v moříčku. Tak my jsme teďka na tom baru tady, zdejším se hnedka vedle pláže a tady je většina, asi až na 3-4 věci je all inclusive. Takže já jsem si dal tady modrou tříšť a kolu. A co jsi dala ty? Ty odprezentuj to tady. Já jsem si dala sunset drink a tam je orange juice, pineapple juice a grenadina. Takže nealko. Nealko. Takže proto je dobrý. Je to strašně dobrý, úplně sladoučký. Mňam. Ty, a co máš ty, káko? To je hrozně hezký. Strawberry daiquiri. To je úplně insta-friendly. Ano, právě jdeme to rovnou. Tak já už mám slaž dopitej, takže... Co na mě koukáš? Adámek. Adámek přišel. Nazdar. Adámek se vrátil z moříčka. Ten teďka byl koupat. No to není možné. Dobré ráno, máme druhý den a ukážeme vám, jak to tady vypadá. Tady je takhle lobby, mega hezký tady.
teďka se hlavně jdeme podívat ven. Tady je prozatím zavřený Starbucks. Ano, tady máme Starbucks, který funguje od 13 do 6, ale normálně tady prostě máte Starbucks, což je mega cool. Hnedka, jak to bude otevřený, tak vám to ukáže. A tam je ten point toho, že on je zadarmo. Vy to máte v ceně toho hotelu, což je na tomto hustý. Tady takhle všude palmičky, takhle tady je vždycky snídaně, večeře a i oběd, ale oběd je hlavně u pláže a ten je mnohem hezčí, takže tak. Tady takhle vycházíte na tu pláž a tady si jdeme teďka pro ručníky. Máme kartu? Máme. Už máme ručníky, ukaž to. Krásný, co? Ano, krásný. Tady je takhle bazén, úplně obří bazén. To je úplně dokonalý. Takže takhle veliký ten bazén je, teďka už jsme to celý přešli. Tamhle už vzadu až úplně začíná, takže je to fakt úplně obří. Tady už začíná takhle vstup na pláž, je to tady úplně nádherný, reálně tohle je úplně boží. A tady máme už bar, ten vám pak ukážeme ještě, až tam budeme. Tady je takhle právě ten oběd u té pláže, jak jsem říkala. V každý té bougičce jsou různý jídla, to vám pak ukážeme, až bude oběd. Tamhle jsou houpačky a tady je bar. Tohle to je moje favorite pití. Co máš ty? Všichni si dávají ty drinky, ne? A já tam přijdu a dám si ledovou tříšť modrou, prosím. Takže Tomáš má modrou tříšku, který má vždycky modrý jazyk, že jo? Tada! To začíná. A to se jenom teďka jednou napil. Tak my už jsme na pláži, tady hned vedle takhle toho baru. Tady někde máme lehátka se zbytkem. A koukejte, tak i mi to sluší dneska. Takhle tašku. Victoria's Secret, že jo? Kterou mi tady mimochodem pořád nosí Tomáš, takže to je mega roztomilý, vždycky s tou růžovou taškou. Ano, tak je tady k té pláži, tak je tamhle molo, kde jeden den budeme mít pronátý takový domeček kabana se tomu Který říká. je úplně naprosto dokonalý. Tam rovnou máte schůdky do moře a normálně jdete po schůdkách do moře, to vám všechno natočíme pak. Přesně, a už jsme tady a jdeme hledat zbytek. Tak a my už jsme na pláži tady, hello, Šády už tady. Co máš za drinčík? Hustý. Virgin mojitou. OK. Tohle jsem si tam dala sama, abych to měla hezký. Krásný slovo. A zbytek tamhle už je s Adámkem v moři, tady hned na začátku se koupou. Ahoj! Ukaž, jak máš modrý jazyk. Krásný. Moje oblíbená slaž. Tak my jsme tady u toho plážového obědu a čekujte, co jsme si dali. Amy vám to řekne, co to je. Já mám gyros a rejži a jejich nejlepší rajčata. A tohle jsem tady jedla minulý rok úplně fakt každý den. To je úplně nejlepší maso, co jsem kdy jedla. A já mám hovězí kebab, kuřecí kebab, stripsy jedny, stripsy druhý, konec. Ale půjdeme ještě víckrát, protože tady si fakt nemůže člověk vybrat. A dám si jako dezert palačinky. A sledujte náš dezert, jo? Ta Aminka tady lívance s čokoládou. S čokoládou a s cukrem. A já mám takovouhle wafli všeho druhu. Tady to je jahoda, tohle je karamel a zmrzlina, takže jako hodně v pořádku. Jsi spoko? Naprosto. A co jste měla vy dobrého? Já jsem měla špagety a hodně salátu. Takže jste to měla úplně hezky barevný. Ale Pozdě, sledu, co mám, ještě mi nesou tady. No jo. Takže Takže parádička. Tak a Dády tady si dal takhle lívance na každý jednu zmrzlinu taky. Paráda. Yes. Dámy a pánové, tohle to je dětský koutek, jo, koukejte. Tady takhle je bazének, tamhle vzadu jsou prolejzačky a tam jsou nějaký židličky, kde si můžou malovat. Takže to je tady pro Adámka potom Pro mega juniora. dobrý, pro juniora našeho. Ale teď vás vezmeme na ten Starbucks. Na již fungující. Na již fungující Starbucks. Takže se na to pojďme podívat, jak to kolik funguje. tam bude lidí dost. Tak Adámek už vybírá své kafe, viď Adámku. Byla sranda, samozřejmě Adámek mít kafe nebude, ale už jsme tady u Starbucksiku, už tady všichni si vybíráme A mají můj kafičko. oblíbený ten coffee. A mají Karamelový Tomáš- frappuccino. Ano, a mají tady úplně spoustu. Mají tady takhle takovouhle nabídku a je to úplně boží. A ani tady není fronta, takže boží. Tak dámy a pánové, už máme kafíčko. boží. My máme karamelový frappuccino, to máš taky, mamka má. Já mám jenom frappuccino. Maminka má jenom frappuccino, my máme karamelu. A fakt, že to má takový ten Starbucksový nádech. Má Já jsem se úplně. bál, že to bude trošku jiný, ale fakt je to dobrý. Je to totálně Starbucks miluju, prostě je to dokonalý a hlavně tady to máte prostě nebo ne zadarmo, ale jakoby v ceně, jako platíte na začátku all inclusive, ale prostě zapadá to do toho, takže vy si přijdete do Starbucksu a řeknete chci tohle a tohle a oni vám to prostě dají a vy nemusíte za to platit, což je boží. Tak dámy a pánové, hned první den a holky jdou kam teď? Na kruhy. Jdeme na takovou tu atrakci, takovou tu jako kruhy, co táhne ta loď za sebou, takže se mega těšíme, to bude mega prča. Enči na tom byla minulý rok a totálně se vyklopila. Jo, jakože já jsem se prostě takhle převrátila s tím kruhem. Každopádně těch aktivit je naplánovaných už teďka na tenhle týden miliarda Ale a ze ještě všeho nečkej. budou videa, takže Nečkej vám to to. neřekneme samozřejmě, ale, Ale máte uvidíte se to na dál. co těšit, bude to libový. Přesně. My už jsme tady na lodi i se Charlie a s Diou tady, my jdeme dělat fotící a natáčecí support. Holky už jsou tamhle připravený na těch. A
A jedem. Amy s Angie na místě a jedeme. Pardon, se to bude trošku klepat, ale skáče to. Těšíte se? Já se trošku bojím, jsou mega nohy. No dobře. A jedeme. Bolí tě tady, pozor! Šádný už na tom totiž taky byla, takže ví, o čem mluví, že jo? A jedem. Trošku to krncá. Tak Angie se vyklopila! Angie vyklopená, čau! Okay, mi to překlopuje zpátky, tady s pánem. Tak Angie zpátky in the house a jedem. Let's go! Let's go! Pán to no takhle? Jsme ready! В машине просто идеально. Хочется движового музла. Proč padáš? Já se fakt snažila, ale to A jsi v pohodě? Tak Amy opět nastupuje. Jak se ti to překlopilo? A jedem po třetí už zase. Angie je out, ten vám to očividně dělá schválně, dámy a pánové. Vždycky zatočí takhle a pak vždycky spadne. Takže Angie je ve vodě, nevidíme ji, kde tady je. A jde se vrátit zpátky na kruh. So let's go. Poslední kolečko. Tak co? Tak co, žiješ? žiju, ale koukej. Ježišmarja. Oh, ty jsi v pohodě? Já jsem se chytala. Bolí tě něco? Ne, bylo to dokonalý, jako bylo to boží. No, my jsme úplně koukali, jak se tam padl, ale to dělal schválně Já vždycky. vím. Vždycky zatočil, aby Ale se po spadl. druhý jsem se udržela, viděl jsi to? On to druhý tolik nezabil. Máme tady natočený pád i na mobil, takže parádička. Dobrý večer, dámy a pánové, my jsme akorát po večeři, jsme úplně zase přejedený klasicky a kam teďka vyrážíme? Na show. Vyjde na mém Instagramu nový můj vlog, takže se všichni koukněte. Takže Charlie hodně zapropagovala. Každopádně jdeme teďka na show a... na taneční show Na nějakou. taneční show a určitě vám to natočíme. My už tady přicházíme na místo činu, tady je ta stage, tady se bude sedět, tady je rovnou bar, takže Si jsme na můžete to chodit pro zvědaví. pití přitom. Přesně tak, tam už to rozjíždí nějaká holčička. Jo. Tam je nějaký malý 2 děti, už to tam rozjíždějí. A my si jdeme zabrat stůl. A jdeme si pak dát drinčík ještě. Sledujte, co má vedlejší hotel při vlezu do něj. Tam mají normálně takovouhle hvězdu, jak tady vidíte. A ona v reálu je úplně jako obří, tady vidíte, tohle to je úplně nejvyšší bod toho hotelu. A takhle obří je ta hvězda. Masakr. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right. Dámy a pánové, sledujte to, tohle je klasický člen tohoto hotelu, Ježek Obecný a dělá nám tady společnost každý den i při večeři, teďka není moc vidět, koukejte, Ježek, při každý večeři tady je prostě Ježek Lester, no.